Pavle, vyhrajete v jedné rodině dědu Boba. Jak byste ho popsal? To jsem si myslel, že se na to zeptáte. No, vidíte to. Tak jak co vy, Bobby, tak je to starý rocker. Stačí. Je to starý rocker, který má rád staré skupiny, jako Stony a AC/DC a takhle. No. Prostě starý, dobrý rocker. On tam v tom seriálu u toho gramofonu tráví hodně času. Jak vy to máte s hudbou? No, takže bych já trávil jako hodně času takhle se sluchátkama, jak vidím, dneska ty mladí mají ten trčejický, to tak jedou a jdou přes křižovatko, mají před jeho, tak to teda ne, no. Ale tak občas si pustím muziku takhle, tak poslouchám si taky. A že byl nějaký fanda, jako nějaký jedný kapelín, takhle. A postavil jste se taky někdy na nějaký akci za DJskej pult, jakože i třeba jenom jako soukromí, ne, jakože oficiálně? To jedině u nás na Moravě, když jsme šlubovali žárovky, tak cimálovci, takže jako tiskoška ne. A ten seriál je hlavně o střídavé peči, jaký vy na ní máte názor? No, tak to asi to takhle tvoří život, že jo, tak jako kdyby nic není v tom životě ideálního, tak když se tohle to stane, tak hod se musí stát rodina dohromady a někdo a pomáhají se jeden druhýmu, no. A myslíte si, že v tom seriálu se to řeší správně, že to je funkční způsob tohleto? To se zeptejte těch, co to píšou. Ale co si o tom myslíte vy? Tak, jak se vám to zdá? A tak zatím, já jsem takový ten dědek, který, no, mně se nesmí říkat dědek, no, já jsem Bob. Ale je tam ten malý Mikeš, což je, teda mohl jsem jmenuje Lukáš, ale v naší ty komedii je to Mikeš. No, ten je skvělý, to je úžasný, mu 7 měsíců nebo kolik, a ten, to už je dneska hotový hrát, jo. To, co potřebuje, tak odehraje, jo. Takže to je strašně hezký, takže, a já jako dědek, se rád o něj postarám, že jo? Takže vždycky musí být v té rodině někdo, kde je takový, kde řekne, jo, tak já ho volí dám, a to začne bavit a pak už se je z toho jako dívat, že kde má malýho a tak, takže si myslím, že to má být. A vám se s tím miminkem navrátil vlastně domů i dospělý syn, který si přivedl mladší partnerku. Dokázal byste si představit takhle fungovat, protože jste v poměrně malém bytě, by se dalo říct, v takovémhle? No, asi to nebude to jednoduché ještě. Uvidíme, co nám napíšou, co vám zase napíšou, ale asi to, no, není to jednoduché v každém případě, že jo. Mladý, starý, do toho ještě děcko, takže bude veselo ještě.